Dobrý den. Dnes si představíme RC polomaketu akrobatického speciálu Extra 300, kterou vyrábí firma FMS a na náš trh dováží firma Daniel Pelikán. Model je dodáván v setu ARF, tedy stavebnice téměř připraveného modelu kletu. Jediné, co v setu nenajdeme, je RC souprava a pohonný akumulátor. Téměř celý model je vyroben z materiálu EPP, z pěnového polystyrenu. Ten je znám svou téměř nerozbitelností, což se určitě u akrobatického letounu hodí. Jednotlivé díly mají dobrou kvalitu vypěnění. Co se týká povrchové úpravy, na bílý základ jsou modré plochy stříkány. Bohužel lehce jsou vidět okraje přesahů. Nicméně z dálky to vidět nebude. Ostatní doplňky jsou obtisky. Jelikož se jedná o stavebnici ARF, kdy chybí tedy pouze RC souprava, kompletní elektronika je již nainstalovaná. Jde tedy samozřejmě o mikroserva, která najdeme jak v křídlech, tak samozřejmě i potom pro výškovku a směrovku zainstalována na zádi. Z druhé strany je druhé servo. Vnitřnosti trupu jsou přístupny dvouma otvory a ještě potom je možné se dostat k motoru. První tedy je kapota motoru, která je taktéž vyrobena z polystyrenu, přichytává se na dva magnety. Zde vidíme instalovaný střídavý elektromotor, takzvanou oběžku. Druhý přístup je tudy s horním krytem, opět to drží na dvou magnetech. Je zde prostor pro vložení akumulátoru a propojení kabely. U tohoto krytu, jak jsem se zmínil v textu, škoda trošku té nedolíhavosti. Možná se jedná pouze o nějaké nedopatření v rámci přepravy a teplotních rozdílů. Druhý přístup do trupu je ze spodu. Opět zde máme plotný kryt držící na magnetech, jsou zde vyvedené kabílky SERV a také od motoru. Pak si ukážeme, jak to vypadá, když osadíme křídly. Sestavení modelu zahájíme instalací podvozkových noh, které jsou vyrobené z drátů a jsou osazeny plastovými kryty kol a ještě kryty noh. Vsadíme tady na svůj prostor a následně přišroubujeme šroubky. K tomu je i přibalen šroubovák v setu. Druhým krokem bude přidělání směrového kormidla. To se přichycuje přes plastové hmoždinky. Výrobce nezapomněl na lepidlo, kterým tedy zafixujeme a je nutné ještě potom ostruhové kolečko zakomponovat. Směrovka je na svém místě a abychom mohli dokončit ocasní plochy, nainstalujeme výškovky. Ty se skládají ze dvou částí a nasouvají se na uhlíkovou trubičku. Celé se to pak zafixuje zašroubováním šroubku do tohoto otvoru. Ocasní plochy máme dokončené a nyní se můžeme vrhnout pozvolna na instalaci, respektive umístění křídel. Křídlo je také dvoudílné, stejně jako výškovka. Nasazuje se podobným způsobem jako výškovka, to znamená, máme zde uhlíkovou trubku, která se prostrčí skrz trup. Před samotnou instalací křídla je nutné ještě osadit koncovky křídla k trupu. Máme zde levou pravou, to znamená, na tuto levou část osadíme takto levý díl a na pravou pravý. Tyto díly se lehce přilepí, je nutné nejdříve si odzkoušet, aby tedy potom křídlo, respektive křidelka, nedrhla o tyto doplňky. Při osazování křídla samozřejmě nezapomeneme vyvést kabílky od ovládání křidélek, ať z jedné, tak i potom z druhé strany.
Obě křídla máme na svém místě. Jak vidíme, kabílky jsou vyvedené. Zde v tomto prostoru nainstalujeme svůj přijímač a zapojíme. Přijímač bude potřeba minimálně čtyřkanálový, jelikož máme ovládáno výškovku, směrovku, motor a křidélka. Spodek zakrytujeme. A ještě doladíme jedním detailem maketovými výfukovými vývody od motoru. Samozřejmě měli bychom přilepit. V této fázi stavby by mělo následovat zainstalování přijímače a táhel k servům, která z výroby nejsou osazená, a odzkoušení funkce RC soupravy a výchylek kormidel. Ale my tyto kapitoly přeskočíme, jelikož máme model pouze na představení, a vrhneme se tedy na poslední část stavby, a to je kompletace vrtule. Vrtule je třílistá, rozměru 13x5 palců, a výrobce přibalil do balení i jeden náhradní vrtulový list. Kompletace je velice jednoduchá a zvládne ji každý. Osadili jsme vrtulové listy a nyní přistoupíme k osazení na hřídel elektromotoru. Je to velice jednoduché, nasadíme, vzadu je šestihran, který drží proti pootočení, zašroubujeme špici, vrtule je osazena. Tím máme model hotov a kompletní, samozřejmě musí proběhnout, jak jsme přeskočili, instalace RC soupravy a potom i pohonného akumulátoru. To je vše, co k tomuto modulu při představení můžeme říci. Já vám děkuji za pozornost a loučím se s vámi.